76 Brněnský trap linky X3 společnosti České dráhy ze směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 5 hodin 47 minut, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 20 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Zpoždění vlaku je způsobeno výpadkem napájení trakčního vedení. Cestujícím se omlouváme. Train delay announcement. The Railjet train number 576 Brněnský drak line EX3 of the company České dráhy from Brno hlavní nádraží scheduled departure at 5:48 a.m. going on to Praha hlavní nádraží is about 20 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Vlak Railjet číslo 576 Brněnský trap linky X3 společnosti České dráhy ze směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 5 hodin 47 minut, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 30 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Zpoždění vlaku je způsobeno výpadkem napájení trakčního vedení. Cestujícím se omlouváme. Train delay announcement. The Railjet train number 576 Brněnský drak line EX3 of the company České dráhy from Brno hlavní nádraží scheduled departure at 5:48 a.m. going on to Praha hlavní nádraží is about 30 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Zpoždění vlak Railjet číslo 576 Brněnský trak linky X3 společnosti České dráhy ze směru Brno hlavní nádraží přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 5 hodin 48 minut. Ladies and gentlemen, the delayed Railjet train number 576 Brněnský drak line EX3 of the company České dráhy from Brno hlavní nádraží is approaching platform 2, track number 2. The train goes on to Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 5:48 a.m. Brněnský trak linky X3 společnosti České dráhy ve směru Pardubice.